Tak jo lidi, jako dalšího tady mám DJI Mavic Air. Je to kombinace Phantoma a Mavica. Je to něco mezi momentálně asi ten nejpraktičtější dron. Tak se pojďme podívat, co nám pošle výrobce v balení. Momentálně v Čechách koupíme okolo 26 000 korun. Taštička, dron v pevném obalu. A pak tady máme návody. A jako další věc, kterou nám výrobce pošle, jsou kryty vrtulí, což si myslím, že pro začátečníka je super věc. Jako první koukneme na dron. Na první pohled vidíte, že je mnohem menší než původní Mavic. I váhově jsme na polovině toho, co byl předchozí Mavic, takže vrtule opět rozklopíme. Účelem. Sundáme ochranu gimbalu. Máme tady 450 gramů. Koukneme se, co máme v taštičce. V taštičce máme vrtule, dalších 8 vrtulí. A jinak opět se nasazují pomocí bajonetu, bílá na bílou, černá na černou. Je to ten systém stejný, jako byl u Mavica. Už na první pohled vidíte, že i ty vrtulky jsou někde úplně jinde. Opět perfektně rychle to tam nacvakneme. Dále tam máme ovladač. Když si všimnete, tak na ovladači nám chybí displej oproti Mavicu. A máme i sundavací ovládání, který tam v podstatě jednoduše našroubujeme. Což je další věc, která nám usnadní cestování a velice praktická pro nás. Jinak ovladač je podobný. Dál kabel, dvě baterie. Opět vidíte, že i baterie jsme někde trošičku jinde. A nabíjecí hub, ten je opět skládací, aby jsme ušetřili co nejvíc místa. No a pak tam ještě máme velkou nabíječku a nějaké konektory. Jednou z novinek, kterou nám přináší Mavic Air, je to, že můžeme lítat bez ovládání. Jednou z novinek, kterou máme u Mavic Air, je zámek baterie. Jak jste sami mohli slyšet, perfektně nám tam zapadne a slyšíme cvaknutí. Další z novinek, kterou máme, je stavé tlačítko, která se nachází v zadní části. A pokud chceme dron ovládat pouze mobilem nebo gesty, tak tomu použijeme tohle tlačítko. Čau lidi, tak jsme se vydali ven, že si půjdeme trošku dělat s dronama. No jo, ale kde ho mám? Jeden. Druhej. DJI Mavic Air. Takže, jako první vyklopíme nožičky. Máme v ruce dron, který váží 430 gramů. Sundáme gimbal. A ze spodu zapneme. Dron mám na zemi, tak teď už jenom ovladač. Ovladač, když porovnáme s iPhonem. Takže ovladač rozklopíme. A oproti starému Mavicu nemá vůbec čudlíky, páčky. Páčky máte přidaný a jenom je tam našroubujete. Takže páčky našroubujeme. Jinak když dron koupíte, tak jako první ho musíte registrovat a udělat všechny povinné věci, jinak vás nenechá lítat. Takže to si udělejte doma, jinak se s tím venku zaseknete. A navíc to stahuje aktualizace a podobné věci a to se vám nepovede přes mobilní data, možná vám to ani nedovolí. Takže je lepší to všechno udělat doma tady ty věci. Jinak já teďka z toho dávám pryč ty držátka, dám si tam svůj kabel, aby jsem ten mobil mohl dát trošičku dál. Tady je kabel originální, který ne vždycky musí být iPhoneový a ne vždycky tam musí pasovat, takže já mám svůj kabel, který jsem si vzal. A navíc ho tam dám druhou stranou, aby se mělo ovládání iPhoneu dolů. Takže vezmeme kabel, kabel zapojíme ze zadu. A zapojíme ho do telefonu. Dron už máme zaplý, to už jsme udělali. A jako druhý zapínáme ovládání tady nahoře. Jednou, dvakrát. Když si všimnete, nemáme displej, takže všechno budeme vidět na mobilu. Doporučuji, než začnete lítat, dát si mobil do leteckého režimu. Nikdo vám do toho nezavolá, nevypne se vám aplikace. Spustíme DJI GO 4. A otevře se nám dobře známá obrazovka.
No a už vidíme všechno, co potřebujeme. Takže buď nastartujeme manuálně, nebo nastartujeme přes displej. Já to dělám přes displej, to bezpečnější, ještě s kontrolou nastavení, který mám pro kameru. To pípání, co slyšíte, tak jsou senzory Mavica.